Herec Ondřej Vetchý usedl 4. října 2018 do husineckého křesla pro hosta. Na konci talk show divákům a moderátorovi Jaroslavu Mariškovi slíbil, že do Husince zase někdy přijede. Stalo se 25. října 2019. Ondřej Vetchý v husineckém filmovém klubu uvedl drama Dům pro dva z roku 1987. Já jsem tady patrně asi byl na gymnáziu jednou se podívat asi na výletě, ale je to tak dávno, že a bylo léto teda, a tak jsme se prošli po dědině a po městečku. Ale spíš ten odkaz toho Husa, jsem jako opustil Husinec a už jsem sledoval, jak si počínal bez vás, bez vašich předků patrně. A to vlastně teda musím říct, že myslel, že to, že on je takový vymlouvavý a že vlastně jsem ten manévrovací prostor zase tak velký neměl, abych třeba se k tomu mohl svobodně vyjádřit, že vám ten prostor nedá, že bylo jasný, že jsem stejně musím přijet a že čím dřív přijedu, tím dřív to můžu mít za patama. To bylo všechno jenom po telefonu, no, ale vlastně když dneska, já jsem chtěl přijet sám, mě bylo i trapný, on byl tak laskav a přijel pro mě do Prahy a já jsem s ním včera bojoval, že pojedu sám a on byl nezlomnej i včera a nakonec to dopadlo, jsem s ním jako potupně jel, tak jsem si říkal, že to je hrozný, protože Čech, když jede svým jako autem, přestože teď už to cestování je takový, že se zařadíte do souvislý kolony a vlastně asi jezdit autem už je úplně debilní, tak přesto má člověk takový jakoby pocit, že jistým způsobem nezávislý, že kdyby se cokoliv stalo, tak skočí do auta, může ujet nebo se tam zamknout jenom nebo něco, tak o tom na mě připravil, ale nakonec jsem moc rád, protože teda to unikátní člověk a bylo to hrozně příjemný a vlastně jsme si toho spoustu řekli a byl to hezky strávený čas, akorát jel zbytečně rychle, tak jsem místama přestával držet jako nic. Minule bylo lepší, že jsem seděl, jako, že to, ale dneska, jak jsem stál, tak vlastně mě to vůbec mě na tom nepřišlo nic divného a přišlo mi to takový jako takový statorgalíštější, takže když jsem seděl, tak to bylo takový jako, že jsme byli jako na to připravený, tak to jsme sice nebyli, ale seděl jsem, takže jsem přistoupil na ten formát, dneska to bylo takový, ono totiž spojení s tím filmem Dům pro dva, já jsem netušil, já jsem ten film neviděl hrozně let, a když jsem ho viděl, tak jsem trošku byl vyděšený, jestli nebudou ty lidi vyděšený. No a ono to pořád funguje, to podprahový, zajíždí to prostě, ty emoce to vyvolává, je to zraňující film, ale tu naději tam vidím v tom, že ten komunistický systém byl orámovaný určitýma věcma, první světovou válkou, protože ty hrůzy první světové války přinesly ty totalitní systémy dva, komunismus jako takovej, jako ideologicky, a nacismus. No a ten konec toho socialismu reálného byl zasvorámovaný věcma, jako byl třeba Dům pro dva. Takže to je hezký, že člověk, když na to nahlíží, takhle tak vlastně vidí, že i tenhle film přispěl k tomu, že se to uzavřelo. A je ten reálný socialismus tam velmi ještě cítit, takže možná to může fungovat i jako jistý memento a pro mladí lidi představu o tom, jak se žilo, protože ten film to nějakým způsobem postihuje. Teď opravdu otázka na tělo, jaké je to vidět se po, dejme tomu, 30 letech na filmovém plátně. No tak to hrozný, člověk za prvý teda to, když si přestanete vadit, tak víte, že to funguje. Ale zase zároveň si uvědomujete, jak jsem byl střevo, jak jsem nebyl schopen těma věcma vládnout, tak já jsem cítil, že mám správné emoce, ale nebyl jsem schopen, ještě jak jsem nebyl disponovaný, jak jsem to neměl ověřený. Bylo to strašně syrový a v té syrovosti bych tam asi dal teďko třeba víc energie, víc přesnosti. No, tak to jsem si uvědomoval neustále, ale ten příběh rámcově je stejně tak silný, že i to mě přemohlo, takže jsem děkoval Bohu, že jsem to neprotrpěl kvůli sobě, ale jsem to protrpěl kvůli tomu, že to byla pecka, že to je silný a žalostný je to. Já vám děkuji, že jsem to vlastně mohl vidět. No, já bych se na to neměl odvahu podívat. A nevadí vám, že jsme nevybrali nic veselýho.
Jaké vazby jste si zatím vybudoval na město Husinec a na zdejší lidi, na zdejší diváky? No, je to takový až jako podezřelý. Řekl bych, že kdyby mi to někdo řekl, že budu mít ty pocity, které jsem měl minule a dneska, tak bych mu nevěřil a řekl bych si, že to bude nějaký komplot, že se na mě ty lidi připravili a hrajou se mnou nějakou hru. Ale jelikož oni neodešli a nevysmáli se mi na konci, tak to asi musím brát vážně a to teda pro mě to je taky zážitek, teda to oni sice teď už budou asi doma, já ještě ne, tak to ale asi celou cestu budu žít z toho, že to bylo hrozně hezký a měl jsem pocit, že ty lidi se chtějí navzájem se mnou obohacovat a sdělovat si své pocity a v tom teda vidím to ohromný význam toho. Příště s Cimrmany. No, zřejmě se to tím asi završí, jako, protože abych sem zase přijel jako za sebe, to už by bylo trapný a maximálně bych mohl přivést někoho jiného, nějakého jiného to zoufalce, že jako kamaráda s těma Cimrmanama to bude asi zase jako organický, přirozený, že to, že... Ale po těch dvou zkušenostech se budu bát, že tady jsou třeba zase ty samý, anebo některý z nich a to už se budu třeba stydět, jako, když budu jako za herce, konečně. Tě zatím jsem o tom jenom žvanil a pak budu hrát s Cimrmanama, kdybych tady hrál třeba s činohrákem, tak bych se styděl asi míň, tohle bude pro mě zase další zátěž, ale to, ale... Zase třeba pak pojedu s nima ve voze a budu to moc s nima sdílet, takhle jsem vždycky o tom přemýšlel sám a takže věřím, že potom přece oni, když ho neskazím nějak zásadně, tak že ta cesta nám bude veselejc ubíhat mezi novými kamarády, staronovými. My se těšíme. No já se taky těším, ale zatím se ještě víc bojím, než těším. Tak děkuji. Já strašně děkuji, to je hezký. No. Jsem přesvědčený o tom, že když člověk, který je nějak nastavený, který jaksi reprezentuje něco, hlásí se k tomu, vidí tak svět a zkazili se, já nevím, jak to říct, že prostě skurvíli se, že neudělali, nedostojí tomu, proč je na světě, tak se rovnováha světa naruší. To znamená, že každý slušný člověk, když se pokazí, zkazí, tak prostě narušuje rovnováhu světa. A já jsem si zcela jistý, že když někdo, kdo třeba takhle nastavený není, udělá něco překvapujícího, tak je tam nahoře asi veliká radost. A takhle to vnímám a pro tu rovnováhu světa všichni slušní lidi mají zodpovědnost za svou slušnost a musí na ní pracovat, dávat ji ve prospěch ostatních a kultivovat se neustále, vzdělávat se. Protože jsem přišel na to, že když je někdo hodnej, jenom hodnej, tak je oběd. Když někdo hodnej a slušnej, tak je taky oběd. Když někdo hodnej, slušnej a chytrý, tak je taky oběd. Když je vzdělaný, je taky oběd. Ale když je statečný a je-li k tomu ještě silný, tak přestává být obětí. Proto máme povinnost být statečný, ale aby jsme to měli o co opřít, tak musíme být i silný, aby s náma každý nezad sloumal jenom protože je ochoten se chovat jako prase a my jenom protože jsme slušný, tak si to necháme líbit. Ne, ne. Musíme o tom bojovat a musíme na sobě pracovat, aby jsme byli stejně silní jako ty darebáci a teprve potom je budeme eliminovat. A je to jako v judu, když někdo je hrozně silný a vy umíte dobře judo a on má tak strašně velkou sílu, že vlastně vám neumožní to judo uplatnit dobrý, tak musíte naposilovat a když budete eliminovat ten rozdíl do té míry, že už to vaše judo bude lepší než to jeho o tolik a ta síla nebude tak rozdílná, pak ho třeba přepadete. Takže vím, že darebáci cvičí a jsou silní a já chci taky cvičit a být silný, abych jim mohl čelit. A jak mi říkali policajti, oni říkali, my dělíme lidi na vlky a na hlídací psy a ty seš, Ondro, hlídací pes. No a mě to vůbec neurazilo. Jsem hlídací pes.